Pojď, tam nezadám. Dělej, Kubo, jedem. Dělej, zvedej. Pojď. Tak vy sportovní kuře a dalo jich šest před tebou, ty vole. Dělej, pojď. Tak znova, dobre, dělej. Řádně, stiskni, zmáčkni k sobě. A na kolena. Hezky, a teď ji chytni a nakul si na hrudník. Pořádní zmáčky na sebe. Tak, zmáčkni na sebe a dělej, jeden, pojď. Tak nahoru a přehoď. Jeden, makej. Super. Ještě šestkrát, dělej. Pojď, propadl Austrálie. Pojď, dělej, Kubo, makej. Tak já se to brachový vám hodil na nohy. Jeden dáš. Pojď. Tak, chytni, pořádní zmáčkni. Tak a nahoru jdeme, pojď. Pojď, dělej. Máš 30 vteřin ještě, tak dělej ještě aspoň jednou, pojď. Pojď, Kubo. A dělej 15 vteřin, pojď. Hoď si na sebe, jedem, makej, dělej! Musíš, dělej! Zvedej! A dělej, chytí, makej, dělej! 10 vteřin, dělej, Kubo, pojď! A mačkej jí! A dělej, pojď, hop! Jedem, dělej! Mačkej jí, dělej! Dodej si tam a hoď to tam, super, 3,